How you doing? Negra, Dáme se double negra. Double negr. Flambovaný. Já mám hlad jako kráva. Helm's Deep Reborn. Reborn. Helm's Deep. Vidíte, tamhle na koni, co jsem já. Vidíte to negrovskýho koně, toho jsem porodil. To je Aragorn. Engin. Ano. Co? Imine. Ano, ano, ty jsi čorka. Štít more, štít more. Ty. More, moje, moje. Lid. O, mašine gun. Máme bránit do konce. Já jsem to žil. A mám na hýl. Tamhle. Vůz to dobrý. Nechoď tam. Ano. Ano. Ale... Ty vole, buď rád! Nebyla zachraň! Ty pičo! Aaaa! To tam to nemůžu projít. Vy pojď, běž, jenom běž! Tady máme bránit, ale vě... Tady máme bránit tu! Ty vole! Wow! Ježiš, co? Ty vole! Má to defibrilátor, dělej. Ty jsi trader. Má to defibrilátor. Má tam defibrilátor, dělej. Matáš taky trochu sebevraždu. I'm gonna live. I'm gonna live. Má tam defibrilátor. Halo. Halo. Počkej, počkej, otoč se, otoč se. Otoč se. A ty hraš. Hoří. Go through. Okej. To je fakt. You're dead. Yep. Dáme to na ten dolt, nedáme ho, prosím si. Ty vole. Mě jen zadu dělat myčku, hrozně mě ten nepřidám. Koko teď, nečiný, aha. Nebyle, ty sám nepomůžeš. Máš luk a šipy. My máme granáty a kulky, máš luk a šipy, mě nepomůžeš nám. To je taky určený tajemný tohle, že já mi to nemůže použít. Co? Okay, počkej, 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 ještě ne. Ah, Jesus. Myslíš, že to je Černocha nejdřív. A ne! Nešum na mě takhle, svý to baterko, pičo. Počkej, počkej. Ty černá pičo negřovská. Tak, tuhle. Počkej, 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 stoj, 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 ne, zabijem tady ty dva, zabijem tady ty dva. Zabijeme počkej, dva, oživíte ne? Bělocha nebo černocha? Ne, oživte čern... Bělocha, oživte bělocha, střílejte na černocha, střílejte na černocha. Ne! Proč do mě? Pojď defibrilátor! Co bude bránit? Šmejde! Hajzle! Počkej, to je nuda. Defibrilátor! Hajzle! Ty hajzle, jde do sry! Excuse me! Excuse me! Who is that, my cover? Coach, come on, guys! I need some. You die, motherfucker! Víš o tom, že mi ležíš u nohou? A krásně mi smrdí to. Počkej, zapni to. Potom máš oči úplně na hodě. Zapni to. Dveře, pojď. Jdi do dveří. Mě, defi, mě. Tyhle, zavři dveř. Mě, ty svině, sobečka. Mě oživ. Pojď, pojď, ryba. Použij všichni mediky, čum na to. Mě. Mě máš radši, mě máš radši, ve. Mě. Čum mám fakt použij všichni mediky. Svině, ježiš. Jehle, pojď rybaj, a teď mě, pojď mě. Svině, neser mě. Mě. Oh, cool. Kenny. Pojď mě, Kenny. Dělej, teď mě, dělej. Ne, co motoč, motoč. Jo, díky moc. Motoč, ty svině.
Da. To čekal, já to čekal. A ne! Já to čekal. Hold up, gonna heal. Pojďme rybališ, pojďme rybališ. To dám, dám prvěle. Nech jel. Lipton. Boj, vole, už tady kejkám kvůli tobě. Poživ mě. Poživ mě. Poslední defib. Ještě žiješ. Čaroj, čaroj. Čaroj. No, nebudu. Čaroj. Čaroj. Ať. Co děle, co se s tím? Furt to nejde. Tohle nevím, pořád ty defib. To mi dal 220. Na 200. Nejde to, nejde Černocha, nejde Černocha. To mezi nami. To jsem chtěl vždycky udělat. Flambová rejda byl negrep. Moje děti, počkej, já taky hoří. Dáš mi to defibrilátor. Okay. Revive. Revive. Dej mi ten defibrilátor, prosím. Dáš mi ho? Jak? Hoď mi ho na zem. Kvěčka nebo ne? Ty jsem ho vyhodil asi? Ne. Gčkem. Kene, revive. Jedný. Nevím čím. Nejdo. Hey, revive. Čím se vyhazujou věci? Náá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 á
věci, kurva. Já to chci taky nabit, počkej. Vyžel mu tady všechno. Počkej. No speru, nejdřív tato srdce. Ještě nic? No už, vidíš jak má červený koule? Tak měj se. Pojď sem. Svině rasistický. Je koničku, jedeme domů. You shall not pass. A teď si s tím budeme rád. Spadni. Vylezdi a spadni. Les a spadni. Proč les ale nepouští? Les a spadni. Kamile mučení směká. Čím jak se tam ohejbá, jo? Koníčku. Wow. Čím tak to úplně prohejbá toho tělo. Wow. Koníčku, nelízej mu tu prdel. Teď si s ním můžeš hejbat. Hele, vy jste se spojili. Ten kuň nemá hlavu. Vy jste to koně, tam má tu tvůj prdel. Ne, já střílím do Oryho. Ty budeš do mě střílet, jo, tak si s tebou budu hrát. Hele, mám ještě lékárničku. Chceš jí? Hovno. Let's go kill some zombies. Kde co uděláme tady s tím pacientem? Dobrý nápad. Mám nápad, usmažíme si ho. Svině. Koníčku. Ještě tam hodíme trošku bomby. Trošku pepře. Malem nám dohořel oheň, musíme přijít doložit. Ještě trošku osolíme. Musíme ještě být. A přidáme trošku toho speciálního koření. A ještě nám trošku přidáme pepře. Ne, zabijte se. A teď to úplně můžeme zahájit, ne? Ne, zabijte. Ne, zabijeme tady tu ušáka. Mrdne, ty máš luk a šípy, ten je lepší věc. Give me a look. Ne, já mám nápad, to je tady.